jsem spravil tu zpátek. Dej Jirko vedle něj. A vy jste po tři. Jo, to je blbost. Proč? 2-2-3-3? Jako ho to vydrží, ona. Mě to nevypíjí.
My jsme kamarádi. Ale on mě si dá. Nedám si, já. Dál bych si, ale... To já zase uzadám. Takže bych spolu. Čekujeme na lidi. No jo, ty nemáš. Já se nemám. Takže bych zašel, vesice. To jste zabrali? Jo, zase. Thank you.